Dneska tady máme definitivní finále s postavou... Ghostbox tam je to. Pomůže se spojit ještě s Ricky, ale teďka je na čase prostě nejprve... Oh, dopis od Jerryho a Jirky. Počkej, to by něco ale znamená. No jasně. Počkej, to asi nepočnu se. No jasně. Co to sakra za zvuk? Počkej, sakra ne. Pobědla pod se. Tu máš. Počkej. Viděl jsi ten boj s tou postavou? Jo, tak ten byl brutální. Dobře, rabíte, dobře. Selinky, běž do nebe, odleť z téhle lokace, ať už tady nejsi. Konečně můžu jít do frm. Takže ahoj lidi, vítám vás u tohoto videa a ano, je to bohužel už dneska tady. Dočkali jste se a je to tady. Dneska tady máme definitivní finále s postavou, takže prostě dneska už je na čase porazit postavu. Takže jste se konečně dočkali a je na čase už konečně postavu porazit. Užijte si video. Frm! Okej, okay, tak počkej, kde to zmizlo? Však tu byl ten... Počkej, jsi tam tu... Kaj jsem zahodil ten srp? Však tu byl! Ono to zmizlo. Tam do to... No nic, je na čase, ale už postavit, porazit tu postavu, už mě to fakt nebaví. Jdeme porazit postavu, už. Co to sakra bylo? No dále, okej, okay, nic, je už prostě na čase. To ukončit už definitivně. Okej, okay, no to musíme zase nějak prozkoumat, aby jsme zase našli nějaké ty věci, protože toto je... Víš co? Čekej. Tak. Jo, tady zase se asi moc nezměnilo tady. Až tady si se něco, no nezměnilo se tu prakticky nic, tady to vypadá furt stejně, takže jo, tak to vypadá pasí furt stejně, takže už se to nějak už zase prohledá, nějak to prostě neokecá, už chci tu postavu dostat. No, mě zajímalo, jestli to nebude třeba nějaký ten dopis, nebo tak nějak, počkat, toto tady zaprvé to zelené nebylo. Tu byl ten, Ghostbox tam je to. Pak můžeme se spojit ještě z Ricky, ale teďka je na čase prostě nejprve porazit postavu. OK, jsem se tady pojel na to, kde jsem teda byl před chvílkou, protože mám ten nějaký pocit, že tam něco bylo, protože nevím, no. Počkej, co to tady je? Oh, dopis od Jerryho a Jirky. Počkej, to by něco ale znamenat mohlo. No jasně. Počkej, co tu máme? Čau, tady Jerry a Jirka, já a Jirka na to nemáme porazit postavu. No. Počkej, co tam máme dál? Je moc silná. Jediný způsob, jak ji porazí, že ten na... N, tady má být, tady prostě nějaká asi chyba, no nevím. Na srbu... Co? Ne, tím srbem hodně štěstí. Tady ty nějaké popletené to mají, ale nevadí. Ale to je prostě asi jedem anebo srbem, co jsem takhle pochopil. Však ten srb tu není. Ani jedné, tak já nevím, počkej. Já mám napad. Když se šel spolu zkusit pojďme tady. Počkej, že to je najednou zavřené. To bylo zavřeno, to bylo zavřené, počkej. Tam třeba něco nebude a dost. Jo, ta cihla, tak ta pomůže. Jo, pojď na to. Jo, mám to. Můžu to položit tak. Mám to. Počkej, ta asi nepotřebuje. No jasně. Motýka s tou s jedem, tam je jed na tom, okej. Okay. Jediná šance, jak tohle už fakt dát, je jasná. Jdeme na to. Kde seš? Už jsem tě jednou zabil. Tak teď je po druhé čas na to jí porazit, ale se je na nevýhoda, že jí moc neuvidím. Že se prostě budu muset trefit podle zvuku. Nebo něco, já fakt nevím. A pak se prý, jak ji zabiju, tak se možná objeví. OK, jdeme ji najít, kde tam prcha může být.
Co to sakra za zvuk? Počkej, sakra ne. Jo, jo, tam je, pojď sem. Ty svině. Ty svině, pojď sem. To jsou fajty. Pojď sem, už se objeví a pojď sem. Tu máš. Počkej, etekuj. Ty potvoro. Ty vole. A ještě. Je mrtvá. Ty vole. Dostal jsem trošku do ruky, ale porazil jsem. Postava je definitivně mrtvá. To není možné. Konečně. Maj ruka. A teďka bychom se mohli zbojit s tou Ricky ještě, ne? A rychle už odsaď pak zdrhnout. Se nám se to podařilo mě zvrátit. A konečně. Už postava. Prostě a její duch už je prostě mrtvý. Už definitivně. Už po druhé a naposled. Ona už se prostě nesmí vrátit. Doufám, že se nevrátí. Tak jo, bohužel dnes se spojit ještě s Ricky a Jerry, to nevím, ty jsou snad taky v pohodě. Tak jo, Ricky, se s ní spojit. Je tady Ricky. Jo, ahoj, jsem tady. Viděl jsi ten boj s tou postavou? Jo, tak ten byl brutální, dobře nabíte, dobře. Yes. A ti Ricky, díky za pomoc, že jsi v tom celou dobu byla se mnou s tou postavou a bohužel je pak dostala. A bohužel se to nepovedlo. Ale aspoň někdo přežil. Těli s Jirkou to nějak přežili. A ty bohužel ne, ale snad to bude v pohodě. No to taky doufám, hlavně ty se drž. A teda, když to Ricky, běž do nebe, odleť z téhle lokace, ať už tady nejsi, protože tady to je plná lokace zla všeho teďka tady bude. Takže odsaď určitě odleť a měj se tam v nebi dobře. Tak ahoj. Ahoj. Tak jo, no, tak ty mrcha už se nikomu neublíží. Mrcha. Svině už je mrtvá. A my můžeme definitivně už v klidu opustit tuhle hnusnou lokaci. Tady ten bazén plný krve, ukáž to ještě. No, fuj, tady byl. To. Jo, my můžeme fakticky odsaď nějak už utéct, protože ty tajné dveře už by se měly po smrti postavy definitivně otevřít. A my bychom měli asi, no, ty dveře do toho portalu, který nás portne tam, my bychom být mohli. Tu vlastně, jo, do toho parku, kde jsme začínali úplně v prvním díle, tak tam by nás to říkali mělo portnout do toho parku, takže jdeme do toho portalu teda nějak vlíst. A jdem se portnout. Oh, počka, takže já jsem sakra. No jasně, tady už to poznávám. To je ten park, kde jsem začínal úplně v první díl. Tady jsem poprvé viděl postavu. Poprvé jsem... Co to sakra bylo za skřeky? To byly asi výkřiky ještě Ricky, jak odchází. Počkej, ale... To může být demonický výkřik, snad se sakra nikdo nevrací. No doufám, že ne. Nějaká ještě... Počkej, to mohl být ještě typek. Pozor, ale s typkem může být ještě pěkné opletačky. Počkej, co typek? Ten měl by už taky volný, ne? Jo, typek by měl mít volný, protože já nasadil jsem postavu, takže by měl být volný typek. Jo, no tak, to je fakt super. Že teďka tady v tom parku, kde prostě jsem poprvé viděl tu postavu a jsem rád, že to všechno končí. Tohle, co jsme teda zažili za zážitky s tou Ricky, co to bylo. Normálně minimálně čtyři roky utrpení s tou postavou. A po 4 rokách je konečně konec. Možné. 4 roky jsme se s tím párali, aby jsme tu postavu dostali. A teďka před 3 rokama jsem ji zabil jednou. Teďka po 3 rokách nebo po 2 vlastně, nebo po kolika jsem ji zabil znova a teď už definitivně
postava už se prostě nevrátí, ta nesmí se vrátit. A já teda na rychlý si budu vzpomínat, měl v tom dobré mocky, že byla dobrá a postava bohužel jí zebrala život. Bohužel zrovna jedna z nejlepších osob, co mi nejvíce pomohla, tak zebrala postava život. Ale za to jsem se pomstil, Ricky jsem pomstil. Samozřejmě i Jerryho, co udělala, ale ten naštěstí si její zírkou díje. No, takže je to super, je to dobrý konec a konečně můžu jít do frm.